New Living Center. Vše pro vaše bydlení. 7000 metrů čtverečních prodejní plochy v Praze Stodůlkách. Okna EU. Nové centrum bezrámových řešení v showroomu Praha Pankrác. www.okna.eu. Ke sledování pořadu a k inspirativní návštěvě vás zve Vzorové centrum rodinných domů v Nehvizdech u Prahy. Víno se říkal, že nechceš, viď? A tak já se možná dám, hele. No tak vidíš, jak jsi se osměl. Já se možná ožeru trošku. Až ve druhém kole. To už máš otevřený? No tak jo, až tomu, tak, to takhle. Víš, to víš, takhle. Jo, takhle, to já nebudu mít z toho. Z toho pít? No, tak já to... Ty máš hlavu, normálně? Jo. Ne. Jo, já jsem pankáďový. Ne. Je tam, kolik tam tohle? Ty to jedeš z lahve. Kulka tam je, ne. No, můžu to být z lahve, bude to někdo hodit. Je to červený, nebo je to bílý? Takže, co dnes uvidíte, je vám, myslím, úplně jasný. Nevím, co z toho dneska bude, protože přišel pekař a to je evidentně neřízená střela, ale vítej, čau. Ahoj, jsem rád, že jsi mě konečně pozval, čekal jsem na to dlouho. Jak dlouho? No ne, tak já jsem na to koukal vždycky, když tady byli kluci, třeba ještě když jsme vlastně natáčeli s tou limuzínou klip Rybiček, tak jsem říkal, taky bych jako jednou chtěl do toho do pořadu a tak díky, no, jsem rád. Jak je to dlouho, víš to? Já nevím, já se moc věcí jako nepamatuju, ani nevím, třeba když se mě někdo zeptá, jak dlouho hraješ. Tak já to jako třeba nevím, takže to všechno ví manažer. Tak to bude hezký rozhovor dnes. Jo, jo, to se rozjíš věcí. Ne, ale líbí se mi, jak jsi to pojel prostě úplně v pohodě a říkal si, hele, já jsem si vlastně nevzal ani dobrý džíny, jsou špinavý, tady mi kousnul pes. No, to mě, mám jako špinavý boty, roztrhaný, no, tričko, to bylo poslední čistý. Ale boty máš teda zahrnaný trošku dost, jako jo. No, chtěl jsem si je umyt, já jsem to nestíhal už, protože to... Ne, tak ty jsi měl ranní trouble, to tě musíme omluvit. No, já mám trouble takový jako celý den, no, takový střevní trouble, no. Stíhá mě to nějak, takže možná ještě bude někde stavět. Stíhá mě to. No, ale jsem si vzal ještě bílý trenky, takže ještě tak to všichni. Zajímavý je, že víno si, to si nepohrd, do toho si šel, jakože to byla spláchneš, jo? Jo, je to dobrý, moc dobrý, musím říct, teda super. Počkej, ty tu teorii toho, že to budeš pít z lahve, si myslel teda fakt vážně, nechci skleničku. Ne, protože já nemůžu mít skleničku, mě se docela klepou v ruce občas, takhle po ránu. Ono se to pak blbě pije, že už by to takhle vypadalo, že vypadám jak nějaký hejbušejker. Jako, že seš jako už. No, ale ono, já to mám prostě z únavy, že jo, já jsem jako fakt unavený. A z čeho ty jsi unavený takhle? No... To se politují se klidně, děčka. Můžu se trošku politovat. No ne, tak protože, jak jsem skončil v práci, já jsem pravidelně chodil vlastně do práce, já stával jsem v 5 ráno do školky, že jo, pak na koncerty o víkendech, chodil jsem 3x týdně trénovat a teď nedělám vlastně skoro nic, jenom tu muziku. Jsem z toho hrozně unavený. Ale fakt jako hrozně unavený z toho, že nedělám nic. Takže třeba bejt doma celý den, že jo, ležet, tak mě to hrozně unavuje. Je to šichta. Je to hrozný. No. Málo kdo to dá, viď? Jako třeba já se tohle tomu učím právě od Kuby Ryby, mýho kamaráda, že jo, co asi všichni vědí, tak se učím právě tohleto, kdy on odveze jeden balík na poštu a řekne, a takhle byla třeba středa. A je jako hotovo. Jo, tak se učím takhle si hezky plánovat ten život. A vypadá to, že je docela zatím dobrý, že jsi učenlivý typ. Tohle to mi asi půjde, ale... Počkej, ty jsi byl teda učitelem v mateřské školce, jo, napíše samozřejmě, to krásný zvuk. Ty jsi byl učitel 3 roky, jsi tam byl? 3 roky jsem učil v mateřské školce, no. A tam si děti učil co? No tak jako každý učitel nebo učitelka v mateřské školce, no. Tak tam máš prostě nějaký... ranní hry, pak 45-minutový prostě blok, kde máš třeba nějaký výchovy, ať už to je prostě sebe, ne sebedestrukce, ale to první, co mě napadlo, sebedestrukce. Ty jsi teda vlastně vychovával ty děti, jako učil si je, vychovával si je, tak. K sebedestrukci. Ne, to nedoufám, to ne. Ale vždycky jsem ty děti jako donutil k tomu, co jsem chtěl, ale takovou nenásilnou formou. No. A ta forma teda vypadala jak? No to trošku prostě opít rohlíkem, no. Já se na to taky právě asi napiju, aby prostě to unes. Člověk ty děti musí donutit, aby dělali to, co chceš ty, aniž by věděli, že dělají to, co chceš ty. Musí to vypadat jako, že to dělají sami vlastně. Je musíš prostě nějak namotivovat, aby prostě sami rádi to dělali. A tyhle ty máš teda? Tak asi jsem měl, mě to docela fakt šlo, no. Jako mě děti měli rádi. To, že ti to šlo, je tvoje verze, nebo to říkali třeba i v té školce na tom vedení a tak? Jo, tak. Dívají se, jo, myslím na to, že se dívají teď. Ne, oni byli se mnou spokojení, akorát pak, když jsem začal vlastně ještě jezdit na koncerty,
tak jsem jezdil dost unavený do té práce, třeba ty pondělky byly fakt těžký. Když prostě třeba mě kluci vysadili v pondělí ve 4 u v práce a v 5 to začínalo. Ty jsi tam měl s tou lahví ještě pravděpodobně. Ne, to ne, to já jsem vždycky chodil. Jsi nechal na schodu, na prvním schodu. Vždycky jsem chodil do práce střízlivě, já dokonce jsem měl jako fakt dejchák, že jsem si vždycky ráno dejchnul. Protože jsem samozřejmě věděl, že jak Mila tě sleduje víc lidí, tak říkám, mě někdo za chvilku napráší a budu tam mít prostě policajty, tak jsem si vždycky jako fakt jako dejchnul. Dnes ještě uvidíte, jak dopadají kalby, když si domů koupíte tetovací stroj. No, už jsem asi 8 a říkal, že vás nemůžu tetovat, bude strašně týct. A říkal, a tak to je. To tak mě tetovala a potom asi 14 dní stála bradavka. To bylo strašně nateklý, strašně to bolelo. No, takže tě vlastně děti ve školce dovedly až k titulu objev roku. Je to tak. V rámci kategorie zpěvák Zlatýho Slavíka. Jo. No a přišlo u tebe něco v duchu, začnu to brát vážně? Že to už vypadá jako zodpovědnost, rozumíš? Jako předtím to byly jaký ty srandy, jako z dětna něco, myslím tohle. No, je to pravda, no. Teď to asi je trošku už víc vážnější, protože já jsem hrál vždycky sám. A pak najednou tam přibyl vlastně můj kamarád Ondra Soukup na kachon. A pak další prostě kytarista, tohle najednou jsou tam bicí, najednou tam lidí prostě a najednou se kupuje velký auto a já říkám, no shit, co děláte, jsem před chvilkou jsem jezdil sám, tyjo. Ještě před 3 měsícem a teď najednou mám kapelu, že? Tak teď mám spíš zodpovědnost jakoby za ně, aby oni byli spokojení, prostě hlavně po koncertě i finančně, aby všechno klapalo, aby se jim nic nestalo prostě a to, tak jsem takový jakože spíš otcovský teďka, no. I když oni to mají zase obráceně, oni říkají, že jsou zase boji o mě, aby mě se něco nestalo, když se mě urvu na hotelu prostě a pařím do rána, tak prostě zase mají strach, říkají, Petře, abys to zítra jako odspíval a tohle. A já vždycky, to je v pohodě, prosím tě, mám hlasivky, že úplně cajk. A druhý den, hej, kluci, no tak. No, já myslím, že teda lidi, co vás sledují na sociálních sítích, tebe, Kubu Rybu a tu vaší parcovou s Děkanem, tak prostě pochopili, že vy nejste úplně normální muzikanti, který by se bavili jenom tou muzikou, rozumíš? Pro vás je podle mě ještě o něco zábavnější to všechno kolem, než ty samotný písničky. Jasně, že jo. Ale ta banda je taková zvláštní, že my jsme říkali, že teďka už fakt asi, teď to bude znít jako hrozně namyšlení, já nemyslím to tak, jo. Ale že v poslední době dělá muziku jenom Liberec a Kutná Hora, že? Protože jako fakt z toho Liberce ty muzikanti jako jedou dobře, je to super. A z té Kutné Hory nám se taky teďka poslední dobou zaplať pán Bůh daří. Takže jsme říkali, jako, že to je dobrý, jsme na sebe hrdí. No. Takhle to máte ty vaše večery, jo? Tak tím začíná že sedíme vždycky, to já seš dobrý, ne, ty seš dobrý. Počkej, v reálu opravdu spolu bydlíte? No, no. V tom v té jedné místnosti nebo v tom jednom bytě? Tam ještě bydlí vlastně Kubova ségra, Kuba přítelkyně, jsou tam asi 4 psy. No, ještě chodí sousedů v PS a takhle, takže je to tam taková jako, my to máme takovou hippie Spartu, že to prostě jako všichni jako bydlíme. Kuba Děkan taky bydlí s váma, nebo ne, ale já doufám, že se přestěhuje brzy, protože to je jasný, že. My pak společně pojedeme na podzim další turné, jsme vlastně jeli spolu teďka malý velký tour s Kubou a chtěli bychom v tom pokračovat, akorát se to bude jmenovat Pekařův Děkan a Děkanův Pekař. A chtěli bychom vlastně tenhle ten model nastavit, že by to turné vždycky se přerušilo těma prázdninama, těma festiákama, aby se vlastně pokračovalo. Tak se na to hrozně těším a doufám, že ten vlastně ty 4 měsíce bude bydlet jako u nás, protože proč ne, že? Už je to tak velký a můžeme tam všichni být. Tak. No já teda vím, že jste si koupili i kérovací stroj. Jo, je to trošku vidět už teda, že to, když tohle to vypadáš. Tohle zrovna mi dělal můj teďka bubeník, to je Tatér, takže tam jako to, no. Tohle... Co se nechceš, že to vypadá jako až zbytečně profi, jako na to. Tohle mi dělal Kuba, to je první tetování jeho oficiálně. Kuba Ryba teda, jo? Tohle, no. Jo. No, a ten teda koupil stroj a koupil strojek a říkal, tetoval to na pomeranče, víš, a já říkám, zkus to na mě, jako to, říkám, pojď na nohy. No a pak jsme si dali nějakou lahev a říkám, já to chci na ruku, a tak jsme tam švihli, no a pak tohle to mi tetovala jeho přítelkyně Dominika úplně potmě a jenom jehlou. To jsem takhle to a tohle vůbec nevím, to už si jako nepamatuju. Ty jsi se zbudil už tím příškem, jsi se někdy probudil, jo? My tomu říkáme kriminál tetu, že... No. Ono to tak vypadá teda. Já jsem naštěstí jaka z poslední party jako vyváznul bez tetování a jinak tam snad každý. Že jsi minus 1 oproti ostatním teda v rámci. Já jsem asi minus 5, protože já vždycky utíkám, že vím, že to bude prostě strašný, že jo. Ale takhle vypadáš celý, ne teda, ale jako ne, to máš jenom takhle. Ne, já mám ještě tady jako a to teďka nemůžu kvůli mikrofonu ukazovat. Ale tak jako mohl bys si, kdyby si chtěl. A taky nemám svaly, že jo, takže bych to... No tak, ukáž svaly. Taky jsem trošku opálený, že jo, no tak jako, tak nemám ještě tancuj nebo umři, takže. Jasně. A to jsem byl v Plzni s kamarádem na tetování a to jsem tam jenom čekal a furt jsem popíjel to pivko a říkal, abych chtěl taky něco a už jsem asi 8 a říkal, že to nemůžu tetovat, bude strašně týct a říkal, a tak to je jedno,
To tak mě tetovala a pak mi asi 14 dní stála bradavka, že jo, hrozně to bylo strašně nateklý, strašně to bolelo, že já jsem se prochýňal. No ale chci se teďka nechat tetovat o víkendu. A už je nejvyšší čas, že už dlouho, třeba 3 dny už nemáš tetování. Dlouho nic neměl, tady chci mít co, tady chci mít obří pikao, jsem hrozně na pikao a chci tam mít prostě... Myslíš to pikao, tu sladkou? No, tak to tam chci mít prostě vytetovaný a bude tam napsaný každý den vymačkávej pikao. Je to trochu uchylárna, no. To se ti stalo jak tohle? No, já jsem na svílence jsem seděl a říkám, to je jako dobrý nápad, to by se mi líbilo. Tam měli hrozně levný tyhle ty věci a já jsem si právě vzpomněl na pikalo jako český a říkám, to jsem měl rád, to bych tam chtěl. Strašný. No ale vy teda docela jezdíte často teďka, Sri Lanku a podobné destinace. Tak. A vy to máte jako party výjezdy nějaký, že jedete na měsíc, vlastně tam fungujete nějak? My jsme jako na tu první Sri Lanku opravdu jeli tvořit. My jsme udělali vlastně 5 písniček pro Harley, 4 pro mě a 3 pro něj, pak jsme stejně nezahráli nikdy, protože se nám to jako ty naše přestali líbit. No a teď jsme jako řekli, že nebudem tvořit a měli jsme tam takový, já si to jako můžu říct, no, ale tak já to na něj prásknu, že měli jsme tam takový jako sezení a já říkám, hele, byli jsme tady celou dobu hodní, v podstatě jsme ani nepili, co jsme jako dneska tomu dali jako úplně jako na zadek a tak jsme si koupili nějakou trávu a seděli jsme tady, jak jsme se vypálili jako zvířata, to musím říct, a bylo to moc dobrý. No a během hodiny jsme vlastně vymysleli 2 nové písničky, styl uvádění, jak všechno budeme dělat jinak, 4 videa, prostě hrozně. A bylo to asi tak, že já jsem řval, prosím tě, nahrávej to, a on řval, prosím tě, zapisuj to, je to stříká z té hlavy ty nápady, že? No a pak se vrátilo ostatní osazenstvo a když jsme jim všechno řekli, co jsme během té hodiny vymysleli, tak jsme mysleli, že jsme úplně blázni, že? A ono to někdy tak je, že to prostě přijde, no. Takže bereš to jako součást svojí tvorby? To ne, to vůbec ne, ale tak jako neberu to jako nějakou věc, kterou bych bral, že to je nějaký zlo, prostě když má člověk někdy náladu se sednout s kamarádama a dát si jednou joint, tak si nemyslím, že to je nic špatného. Ale jako neříkám to tak, že bych si prostě, třeba nikdy bych se rozhodně nezahulil před hraním. Nikdy. Protože já si už takhle stěží pamatuju svoje jméno a texty. Takže jako bych zapomněl úplně všechno, ale určitý si myslím chvíli, potřebuje člověk nějaký podpůrný látky, ať je to alkohol, ať je to třeba prostě tráva nebo takhle, aby trošku otevřel tu mysl úplně někam jinam. Myslím si, že to není nic jako špatného. A teďka... Ty na mě doma, ty ježišmarja. Doma už zvoní policajti, mamka se křižuje. Ta až to uvidí, to bude ráda. Ty už tam byli, ne? U vás, no. Ne, to ještě nebyli. U mě doma nikdy, že samozřejmě. A já nejsem jako nějaký prostě narkobarom, prosím vás, jo. Tyhle. Já se také dvakrát potáhnu a takhle odpadnu na zem, že jo. Takže jako to ne, no. Ale nějak se tím ani netajíme, asi si někdy viděl, prostě, že byl teďka zelený čtvrtek, nebo jak to bylo, že ty Velikonoce, jak jsme dávali právě fotku, že... Ale já jsem nikdy nic neviděl. Ale no, tak jo, mě tak koukám, že ty si teda čistíš ruce. Mě do toho netahy, já jsem nikdy nic neviděl. Já ti ještě něco řeknu, počkej. My počkáme, napíse. Ne, dobrý, tak, povídej, já už radši před stolům koukám. Ne, vlastně, se rozmluvil teda, princip toho vína, ono to vlastně to víno to tady moderuje, rozumíš? Já jenom tak asistuju, abych tu lahev podával hostům. Ono za chvilku dojde. A víno to potom moderuje, neboj se, v kufru máme dost. Jo, tak to se vůbec neboj. Ale poslední věc je tanec. Ano. Který tě doprovázal asi 20 let, ne? Tvojí? 20 let jsem tancoval závodně a mě to hrozně bavilo. Chybí mi to, chtěl bych se tomu vrátit. Na nějakou formu, že bych třeba učil děti, ačkoliv teď už jsem si asi možná znemožnil ve škole studo. Rozhodně. Do pedagogiky, rozhodně. Ale to ti můžu slíbit. To jsem skončil, takže jsem právě zabil 20 let svého života, ale prostě to bylo strašně skvělý, mě to hrozně bavilo, ale na druhou stranu se to nedalo skloubit dohromady. No. Ale líbilo se mi, když jsi byl u pana Šípa, tak si tam vlastně řekl krásnou větu, že 20 let si tančil a vlastně nic. Já jsem nic nevyhrál. A pak si pár let začal dělat muziku. A ono to vyšlo. Vlastně z toho objev roku. Ale to je nádherný jako, paradox. Za mě třeba jako přemlouval už x let, říkám, vyprdni se na tom zvaní, přestaň to dělat prostě. Tápíš tam peníze a čas, můžeš to věnovat tomuhle. A já jsem říkal, mě to prostě baví, já to budu dělat, no a pak jsem se nějak prostě rozhodl, že už to dělat nebudu. Jsem seděl v kavárně a to nějak vzniklo, že ta muzika teďka bude prostě hlavní. A tak bereš to vážně, ne? Jdeš si koupit tovou kytaru. Jdeš si koupit kytaru, ano. Je má nabitou peněženku, mám, možná bude trošku to... narvaná peněženka. A to je taky hezký příběh, ona že... teda drobákama. Ty jsi... Jo, no, tak to i chrastí. Tak to jedeš do Sapy, ne? Do té větnářské tržnice. No, to je jasný. Ne, ale to je hezká historika, jak jsi říkal, já jsem si koupil kytaru. A ona byla úplně špatná, teda jsem prodal. Člověče, to jsem se teďka docela nalítnul, že jsem předtím něco řekl. No, tak prodal jsem kytaru. A komu jsi prodal? Svýmu kamarádovi. Ještě navíc. Ona prý byla špatná, protože kapely, no ne. Ze který kapely? No, to ne, jestli budou lidi znát, Alchymie se ta kapela jmenuje. Kamarád se jmenuje Petr Zborin, tím toho zdravím. Petře, koupil jsi strašný šunt, ale hrozný. Ale tak už se to zaplatil, Petře, takže já ti děkuji.
Ale takhle, ono jde o to, že já jsem na tak kvalitní kytaru možná neuměl hrát. Takže já nejsem kytarista, ani zpěvák. A on je jako lepší kytarista, nicméně, když se mu řekne nějakou cenu, tak říká, hele, tolik za to fakt nedám, to prostě nehraje ta kytara. Čí, tak takhle, stála 30, takže no, si stála, za kolik? Asi za 17 možná. Nakonec, no, 17. No, jsem to usmlouval. To je půlka, to zase není tak špatný. Jo, tak jako, sice jako vzhledem k tomu, že jsem na ní hrál dvakrát na koncertě, tak je to super. Za špatnou kytaru 17 je sice dost, ale... A tak. Teď si koupím nějakou úplně levnou, aby to prostě hrálo, aby to cinkalo, protože mám druhýho kytaristu, který to za mě zachrání právě, který to podpoří. To Lukáš Netík, který hrál v segmentu, tak to je taky zvláštní. Teď tam mám kluka, který je vlastně takhle bousatý a druhý, který je emař, a pak tam budu stát já uprostřed, takže to bude parta, to bude super. No takže tenhle ten týpek by to měl takhle zachránit na kytaru. A já tam budu vlastně už jen tak si šmrdlat ty základní akordy, abych jako byl v klidu, protože já vážně umím hrát na kytaru. Ale letošek prostě pro tebe bude extrémně hudební, striktně hudební, tak aby tak. Do budoucna ta kariéra prostě, jo? Jsou tam festiáky, těším se na to, až tam pojedeme, a hlavně ono taky, já musím prozradit, že já jsem tak jako trošku blázen na tu muziku, já jak tomu nerozumím, tak nemám zábrany. Takže teď jsme byli na zkoušce a vlastně kluk, co normálně bubnoval, tak jsem mu říkal, hele, vem si do ruky basu, ty jsi 15 let hrál na kytaru a basáci jsou vlastně jenom jiný kytaristi, tak si na basu. A říkám, ty jsi hrál na bicí tomu druhému basákovi, a mu říká, no já jsem jako párkrát to zkoušel, říkám, tak běž za bicí, jestli to zkusil, a říkám, a takhle už to zůstane, kluci. Ty budeš hrát na bicí a ty na basu. No a teď ten kluk říká, já nechci hrát na bicí, říkám, budeš. Se budeš muset, kamaráde, tak to prostě je, že tady je nový basák a ty už prostě na basu nehraješ. Vlastně... Tak se to přehodilo a oni jako kluci z toho nebyli teda rádi. Jasně. Ale teď vlastně jsem říkal, máte měsíc na to zkoušet, já se vrátím z té Sri Lanky, vy to tady udělejte hezký, až přijedu, je to super. A přijel jsem, kluci byli opravdu, musím poděkovat, fakt. Klaplo to, jo? Jo, jo. Já myslím, že jste právě teďka tři, co na nic neumí v principu. A... No jako jo, no v podstatě jo, ale tam pak je tam jeden, který umí na kytaru a kouká na nás, jo. Počkej, ještě zásadní věc vlastně nakonec, jsi si koupil stírací los ráno. Jo, je to pravda, je to pravda, počkej, to ještě musíš, to nás ještě zajímá, jestli jsi zbohatnul. To já, a to jsi si koupil na pumpě, jo, tuhle tu teďka na pumpě, no, když jsem se byl právě odskočit. 100 000 měsíčně na 5 let, tak pojď, hele. Tak jo, a udělám ti tady asi trošku bordel, hele. Ježišmarja, kde jsou ty čísla? Jak to funguje? No, to si koupuješ po každý tohleto? No, tak jako... Jo, no. jako každý neměl týden, jsem to, no. Neměl jsem to třeba říkat, protože vždycky se všichni ptají, hele, kde jsou ty peníze, Petře, kde to mizí? To stojí 100 korun, to stojí, jo. To si utratil ráno 100 korun, aby si se stal rentiérem 100 000 na 5 let. To je ještě levný, hele. Ale já ti musím říct, že my chodíme takhle s Kubou na obědy k Hájkům, taková super restaurace. A to vždycky zaplatíme a pak si jdeme hodit stovku do bedny, což jako bych asi neměl říkat, a vždycky tam vyhrajeme. Takže vždycky si zaplatíme dvakrát ten vodit. Ale vyhráte ještě... ale 60, to jste v mínusu. No ne, tak to vyhrajeme třeba jako 800, takže vždycky jsme jako v posud. Je to zkontroluji, jestli jsem vyhrál. Prd. No, to se mi stává furt tohle. A příště bude hostem Mercy ze skupiny Děda Mládek Illegal Band. Mimochodem poprvé promluví o své životní etapě, kdy žil daleko od nás s indiánkou. New Living Center. Vše pro vaše bydlení. 7000 metrů čtverečních prodejní plochy v Praze Stodůlkách. Okna EU. Nové centrum bezrámových řešení v showroomu Praha Pankrác. www.okna.eu. Ke sledování pořadu a k inspirativní návštěvě vás zve Vzorové centrum rodinných domů v Nehvizdech u Prahy.